Děkuji paní Marušce Neudorfové za její obsáhlý příspěvek. A teď si vezme slovo místopředseda Komunistické strany Čech a Moravy, pan Josef Skála. Hezký podvečer. Já, přátelé, dnes si troufnu začít poněkud netradičně. Snad mi to paní kolegyně promine. Formulace pád komunismu by samozřejmě unesla docela zásadní polemiku. Ale my kvůli tomu určitě nepřestaneme být přáteli a nepřestaneme táhnout za jeden pro vás. A teď k našemu tématu. Sešli jsme se v den, kdy si připomínáme nejčernější kapitolu našich národních dějin. Nejenom proto, abychom si ji připomněli, ale abychom se zamysleli nad tím, jak zabránit jakémukoliv opakování. Historie se nikdy neopakuje přes kopírák, ale určité hybné síly, zájmy, ambice se vracejí velmi tvrdošíjně. Jsme poprvé v dějinách samostatné republiky, v ekonomickém smyslu kolonií. Kolonií ve středu Evropy. Jsme poprvé v dějinách samostatné republiky, komplicem politiky, která šlape po kartě Organizace spojených národů a je na hraně válečných zločinů. Takovou hanbu tahle země ještě nenesla. A pokaždé, kdy nás tlačí k dalšímu kroku touto cestou, je to ďábelský podraz, který se schovává za veliké krasořečnění, za spoustu liberálního humanistického cukrkandlu a za ním podniká kroky za našimi zády. Vezměte si takzvané církevní restituce. Schovali se pod masku mezinárodní smlouvy, aby je příští parlament nemohl tak snadno zrušit. Teď se po nás chtějí dvě věci. Za prvé, aby se půlka naší bojeschopné armády stala podřízeným pucflekem Bundeswehru. A za druhé, aby naše území bylo v podstatě bezmezně a bez kontroly nástupištěm vojenských příprav a vojenských operací, něčeho, co je v naprostém rozporu, dovolím si říct, s duchem našich národních dějin. My, naše strana, se proti tomu, abychom dál byli vláčeni politikou, na to postavila návrhem zákonu o referendu. Jsou mezi námi dva naši poslanci, chci jim poděkovat za to, že s tím návrhem přišli, žel, byl schozen ze stolu. Pojďme v tom pokračovat. Pojďme si nenechat líbit, že jsme byli zavlečeni do aliance, která mír rozhodně nepřináší. Která z válek Spojených států a jejich satelitů byla úspěšná? To znamená, že nejenom po ní zůstala spálená země, ale také spravedlivý mír. Znáte nějakou takovou? Já tedy ne. Čem nás tato aliance skutečně chrání? Proti komu? Kdo nám vyhrožuje tak? Kdo nás ohrožuje tak, abychom potřebovali posun směrem k východní hranici? Posun k hranicím Ruské federace. Provokace směřující k konfliktu s jadernou velmocí. To všechno je v rozporu s našimi národními zájmy. A jsme proti tomu ne proto, že jsme nějací rusofilové či cokoliv na ten způsob, ale protože bráníme zájem této země. Pojďme si slíbit, že v tom neustaneme. Pojďme si slíbit, že budeme ty, kdo honí kariéru touto politikou, koho nominují zahraniční mocnosti, dál a dál bombardovat otázkami, na které objektivní, zdůvodněné odpovědi nemají. My, komunisté, proto vykonáme maximum a jsme rádi, že v tom zdaleka nejsme sami. Spektrum těch, komu to není jedno, se neustále rozšiřuje. A budeme pracovat společně na tom, aby bylo stále širší, aby nakonec ty, kdo hazardují s našimi národními zájmy, přečíslilo a dalo této zemi mnohem lepší budoucnost. Děkuji vám za pozornost.